Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u tušitele. Tušitele pro znamení ryb, protože 8. března nám vstupuje slunce v inekválním sidlickém zirokolu právě do znamení ryb. A tušitel je o tom udělat vlastně takový hlubší vhled pro vaše znamení pomocí karet a automatické kresby. Takže moje tradiční otázka je, co vlastně potřebuji s vámi tady objevit. Já když jsem zkoumal hvězdy, zjednodušeně řečeno, tak když jsem si tam dělal poznámky u toho, tak mi chodilo, že to, co nejdůležitější tam je pro vás v tom roce 2019, je to, že vlastně Uran opouští vaše znamení po nějaké době, třeba po nějakých 10 letech, a vlastně on tam do té doby dělal takový jako zmatek a dělal tam takovou jako neplechu, nečekané věci, nečekané záležitosti, a dalších 5 let teď vás vlastně bude vést k tomu, abyste vydělávali penízky trošičku jinak, než teď to dělali doposud, že vlastně budete hledat nové způsoby. Já to necítím jako, řekněme, formu nějakého konkrétního nápadu, spíš jako takové ujasňování si, jakým novým způsobem budu vlastně vydělávat. To bude nějaký proces, který může trvat vlastně až těch 5 let, ale cílem je vytvořit takové vnitřní jako bezpečí kolem těch financí. Nevím, jestli to bude souviset s tím, že se má v dohledné době udát jakási finanční krize na světovém trhu. Tady vycházím jenom z rozhovoru, který jsem vyslechl na DVTV s majitelem Golden Gate. Takže tady mi u vás vyloženě se cvaklo, říkám, tak možná právě pro ryby bude hodně důležité si ty finance nějak jako přeuspořádat v tom životě. Jo, něco si třeba začít spořit do zlata, něco vložit do nějakých akcí, jak udělat si nějaký portfolio, který bude rozkládat ty rizika. Říkal jsem si, no asi budou potřebovat mít něco doma. Vyloženě mi to tam jako se spojilo, ty informace, které jsem zaslech s tím, co jsem jako viděl tady, že nám ten Uran bude po těch 10 letech opouštět to vaše znamení. Zároveň Neptun v 11. domě u vás ukazuje, ještě ve spojitosti tady s Jupiterem v Hadonoši, že budete prožívat něco jako v tom roce 2019, něco jako spirituální uzemnění, jo? Že vlastně cokoliv, co se vám bude otevírat v té oblasti, tak to jako vítejte, že tam může být třeba chuť studovat nějaké nové směry, nové filozofie. A mně chodí, že to bude hodně konstruktivní, že vám to vlastně dá jako silný vnitřní základ, že to tady bude ne jako nějaký útěk do spirituality, ale bude to vlastně jako dobře. Jako, že dobře to bude. No, co ještě? V listopadu, listopad, prosinec, tam to zase souvisí s tím Jupiterem, se slunečním zatměním, který to završí. Že vlastně od listopadu do prosince si budete dělat takovou jako novou představu o práci. Možná to bude souviset i s tím novým způsobem vydělávání peněz. Možná, že skutečně budete hledat i nové cesty, nové způsoby v té práci. No a co ještě? No a pak někdy kolem července, z kraje července, tady máme sluneční zatmění ve čtvrtém domě, tam to bude o, chodím říct, vyrovnání poměru sil mezi veřejným a soukromým životem, že se tam bude něco přeskládávat, jako uvnitř vás. No. A klasika od nového roku, vlastně od počátku tohohle roku, tady máte něco ve smyslu, že vzory, které jste opakovali,
něco, co vám neslouží, tak vlastně máte možnost to opustit. Jo, a mně přijde, že... že to máte tak až jako do dubna. Do dubna... že to bude souviset s tranzitem i severního uzlu z raka do blíženců. A přijde mi, že jako do toho léta byste to měli mít hotový, aby pak už všechny ty věci tak nějak jako přirozeně nastartovaly, ty další, o kterých jsem hovořil nejdřív. Že jo, nejdřív vytvořit prostor novej a pak ať do toho nového vytvořeného prostoru začnou vstupovat ty inspirativní myšlenky, ale zase mi nechodí, že by všichni to měli tak jako, že no tak já nic dělat nebudu a přijde mi něco a pak se zařídím. Mně přijde, že to tak nebude. Že to je trošičku jako podmíněný. No, tak já si tady ještě zamíchám kartičky a mrkneme, co k tomu chtějí povědět. Ještě takhle. Čistota záměru. Takže skutečně jde tady u vás o tom mít čistý záměr ve všech těch věcech. Takže ten rok 2019 berte pro sebe jako... jako o takovou velkou očistu vašich vnitřních i vnějších záměrů. Máme tady znamení Lva, které je od 7. srpna do 15. září. Takže tam se taky může něco dít. Já ještě koukám do svých poznámek, jestli k tomu tady něco nemám. Ne. Nemám, ale... mě v tomhle tom přijde jako teď důležitá hodně pokora. Pokora, co ke mně přichází k příkladu ze zahraničí. Pokud by někdo z vás třeba dostal novou nabídku, jo, práce, tak jako ji nezahazovat, procítit ji a třeba se ty věci budou realizovat v listopadu, jo. Tady máme zase kartu s číslem 11, takže i když je to lev, tak tady máme číslo 11, listopad až prosinec je realizace všech těch věcí. No, máme tady inspiraci. Znamení Kozoroha tady je od 19. ledna až 12. února. Jo, tam řekněme, že ty inspirace vám už můžou chodit od počátku roku v závislosti na tom, jak jste jako pracovali koncem roku sami o sobě. Proto říkám, že to bude hodně individuální, jo, že zdá se, že lectré ryby budou mít prostě zisky z té své předešlé práce dřív, než někteří, kteří na sobě vlastně vůbec nemakali. A řekněme, že ta nebeská brána vám vlastně snese požehnání a nebo nesnese a vy podle toho poznáte, jestli jste se vodili za nos nebo ne. Jak jsem řekl nebeská brána, tak mi chodilo tady vzít karty nebeské brány, tak se podíváme, co se vám tady může jako z nebes snést jako dar. Rytíř. Tak jak si tak tomu vezmeme sešítek. Když je taková poměrně ohnivá energie, konec konců je to znamení z kopce. Ještě to tady nechci úplně pustit, ty své poznámky, abych něco fakt nepřehlíd. No, ještě mi chodí, že vlastně tam bude hodně záležet na tom, kdy člověk pustí hodně jako takových sebeomezujících struktur, strachů. To mi chodí ve spojitosti s tím lvem, že to je vlastně ten srpen a mně přijde, že červenec, srpen, počátek září může být to uvolňování všech těch jako strachů.
proto ta pokora, jakože ano, může mi přijít nabídka, já tam budu mít pokoru, když tam budu mít pokoru, dokážu se vypořádat s těmi svými strachy, které jako propustím. Tak, a rytíř, co pak nám říká? Jako dar, když nám to tady přichází z nebes, tak je to zajímavé. Mužnost, mužská část sexuality, milenec, vášnivé milování, životní síla, put, vůle, impuls, spontánnost, odvaha, pohybová energie, rozhodnost, bojovnost, závod, vítězství. Takže zdá se, že zejména těm, kteří jsou sami, tady může skutečně jako dar přijít partner, který doplní tuhle tu energii v tom životě. Ano, žena se může setkat se svým animem, s mužem svých niterných, často nevědomých představ. Ten bude hrát důležitou úlohu v řešené záležitosti. Takže tam potom mi chodí, že ta nebeská brána mi snese toho, přesně koho potřebuju, aby doplnil moji energii, aby mě posunul na mé životní cestě. A pak vlastně všechny ty věci, o kterých jsem tady hovořil, kde dochází k tomu objevit tu svoji svobodu v sebevyjádření, kde dochází k přestavbě té pracovní cesty, že vlastně ten partner tam pak slouží jako opora, anebo jako nějaký katalyzátor, něco jako, že mě k tomu vlastně má dovést. Dobře, takže to byly karty Hvězdné brány, asi byly mi kartičky, a já si tady teď ještě vezmu tarot pana Rohlíčka a mrkneme se do karet, co se tam... ještě rozvíjíme. Teď mi chodí, abych to nechal na pozdějc. Dobře. Tak jo, takže... 8. března. Ale 6. března zapisuju. Uděláme diagnostiku čakéru. Vlád. Takže vlastně je to vhled pro všechny, kdyby od 9. března do 17. dubna. Jenom jsem to zmiňoval. Trošku mi to připomíná nějaký čmoudíky, jako kdyby něco doutnalo, že se to chce jako vznítit, ale vlastně to nemá potřebnou energii. Je to jako takový navlhlý trout, že i ten energetický systém to jako kdyby čeká na to, až ho něco vysuší, zapálí, což může být toto právě. Ten rytíř. Jo, proč by to nikdy nemohlo přijít zvenčí. Jsou tady ještě uložené nějaké strachy, které se dotýkají právě toho, že by někdo mohl změnit můj život, i když já jsem vlastně v tom svém kalném rybníčku docela spokojený. Jo, ale je vidět, že ten kalný rybníček vyloženě jako nasává tu vlhkost do všech těch čakr, že a je to sice příměr, ale vlastně ten způsob života, jaký žijete, tak vlastně vás vede k tomu, že se v tom jako rochňáte, ale nedělá vám to dobře. Takže tady je sbírání takový jako odvahy vlastně přijmout výzvu těch nových věcí. Mě tam chodí ve spojení s tím slovo klid. Jakože můžu být v klidu. Můžu v klidu něco vlastně vyndat. Můžu v klidu vyjít ven. Můžu v klidu se zase vrátit dovnitř.
Trošku mi to teď připomnělo jak dvířka do pračky, jo. Otevřu dvířka do pračky, vyndám prádlo, vložím prádlo a jedu dál, jako. Takový jako kdyby přístup. Není tady teď ani moc chuť a síla něco objevovat nového v sexualitě, v intimním životě. A zase, ta změna, kdyby přišla, tak vlastně by jenom něco poupravila, vyvážila. Ne, že by něco překopala, to mi nechodí. Že to tam vnímám jako takový posilující účinek. Vlastně mi to teď skoro přijde, jako když nějaký instalatér opravuje tu pračku teď. Jo, ten vhled do těch čaker. Že to zkuste teď i tak vzít, jo, že tahle ta společná chvíle naše je takovým instalatérským momentem, kdy já rozšroubovávám pračku energeticky, jenom tam dělám takový vhledy, tu a tam něco se tam odčistí, tu a tam něco se opraví, vy tomu rozumět nemusíte, ale hlavně, že se zbavíme té vlhkosti. Že už jenom to, že tady spolu sedíme nad tou vaší záležitostí, tak vlastně to stačí. Jo, že to je jako... je to něco nadbytečného mi chodí. Ve smyslu, proč bych to nemohl mít jako jednoduchý? Proč bych nemohl to mít jako všichni ostatní? Proč tady musím... Jako kdyby vám někdo nainstaloval do té pračky o dvě kola navíc, jako, nebo o dva kabely navíc, nebo o dvě roury navíc, nebo o dvoje dvířka navíc. Proč? Jako? Že mi chodí jako důležitá schopnost pro vás, schopnost syntézy, jako syntetizovat nějaké své vědomí. Vědomí mi ale chodí říct, do nějaké oblasti, jako kdyby spojit do větších celků. Že normální člověk by si řekl soucit je láska. Zamilování je láska. Všechno by to bylo jako láska. A vy tu lásku, jako kdybyste rozdělili do několika nezávislých kategorií a chtěli, aby tam ty nezávislé kategorie byly. Skoro mi to připomíná jako nějaký nominační večer na nějaké hudební ceny, ku příkladu, kde je tolik kategorií, že vlastně si člověk říká, jestli to má ještě vůbec smysl. Tolik kategorií. A vy tím vlastně chcete říct, že chcete docenit všechno. Ale vy si to tím jako komplikujete. Že byste si to měli jako shrnout, že není důležité to mít jako všechno pojmenované, že je důležité to mít přiřazené podle jiného klíče. Podle kvality třeba. Kvality. Kvalita mi chodí. No, stejné to tady je jako i v komunikační čakře. Jako kdybyste rozdělovali to, co říkáte, to, co děláte, na dvě samostatné kategorie. Ne. To, co říkám i dělám, to je jedna kategorie. Slova, ideje, nápady, myšlenky, inspirace a činy je jedna kategorie. Nemůžu to rozlišovat. Pak v tom získáváte sílu. Jo, tak jak to ta kresba ukazuje, že se tady vytančí tyhle ty prstínky, ale vykreslí. No, možná, že to slovo vytančí tu není náhodou, možná potřebujete část nějaké energie vytančit. Jo, část své energie dát pohybem ze sebe ven. A stejně to tady je jakoby i v intuici. Máte tady iluze, intuici, pořád máte za to, že jsou to jako dvě jako odlišné věci. Ne, je to jeden proud energie, ale já jsem v
ve vědomí vytvářím prostor pro jednu vlnu, se mi chce říct. Že tím, že to rozdělujete, si nepomáháte. Tím mrháte vlastně svoji energii. Vy se postaráte o čistý záměr. A to je celý. Že tohleto všechno vlastně vzniká z nedostatku čistého záměru. Jo, to kategorizování, to rozdělování. A tím se vlastně váš energetický systém jako zesložitňuje. A dá se o tom košatě povídat a je to zajímavý pro přátelé, pro kamarády ve společnosti. Strhávám na sebe tím pozornost, jsem něčím zajímavý. No jo, ale vlastně vy tím strádáte. Jo. A teď se vrátím k tomuhle úvodnímu ladění, který bylo pro mě úplně zvláštní, že to bylo jak ten čmout, jo, že vlastně dobře, ryba žije ve vodě, proč by nemohla být vlhká, jo, ale a já si myslím, že i ta ryba má nějaký vnitřní oheň. Jakože jí něco přece musí pudit k tomu životu. Asi kdyby byla nevohlá i zevnitř, tak asi chcípne a udělá se kolem ní nějaký šlem, mi chodí říct. Takže vy potřebujete jako kdyby rychle rozsvítit prostě. A já když to říkám rozsvítit, tak úplně tady jsou do takových cíplý energie, jo, zatím kolem toho. Jako kdybyste potřebovali skutečně rozsvítit. Jo, světlo. Úplně se mi to chce tady opakovat. Světlo. Volám si o světlo. O co jinýho? Světlo, potřebuji světlo. Asi žijete moc u dna v tom kalu, nebo... Ale když to světlo tady mám, tak se mi najednou jako ulevilo. Jo, že vlastně o to tady celou dobu šlo. O to světlo v mém životě. Ale chodí mi, že vlastně já k tomu upínám tu svoji sílu tady, jo, že vlastně jsem to musel nastolit. A vy možná teď se mnou to teď děláte, jakože to teď v tuhle tu chvíli nastolujete, to světlo. Ale tímhle způsobem vy o něj máte jako nějakým způsobem žádat, nebo že jakmile si o něj neřeknete, tak to světlo pohasne a bude to tam, kde to bylo. Že mi to nepřijde automaticky. Možná proto, že když se podíváme do energie první čakry, tak tady jako žádná skoro není. Jo? Jako kde je vůle žít? Kde je chuť žít? Takže tohle to všechno jde jakoby do procesu, tenhle ten cyklus, kdy vám vstupuje slunce do vašeho znamení. Jako nechce se mi tady vymalovat přehršle životní energie. Nejde to samo o sobě, půjde to přes to světlo, co znamená, jakmile mám čistý záměr, mám pokoru, mám inspiraci, tak pak se ten energetický systém bude zjednodušovat. A tím, že se zjednoduší, tak se uleví tady tomu dole. A ono to začne jako dýchat. Ale nepůjde to od spodu, jakože teď si tu první čakru přestavím, porovnám si ty vztahy, finance. Z toho bych cípnul. Ne, musí to jít ze zhora. Jako kdyby požehnání nebes. A ano, může tam stoupit ten rytíř. Ano, může mi tady fouknout do korunní čakry. Může mě podrbat ve vlasech a já úplně... To mi chybělo. A to ují udělá ují. A najednou, aha, víme, kde byl ten nedostatek. Aha, takže nám chyběla sexuální energie. Aha, to je ten ohýnek, který potřebuji, abych mohl žít a ne, mohl jiskřit a nejenom doutnat nějaký vlhký dým. No? No, takže asi takhle. Tak se podíváme, co... Co v těch čakrách tady ještě máme podle karet? Co byste měli vědět? I to zahraničí hraje docela dost velkou úlohu u vás, aspoň podle všech těch náznaků.
Je tady vidět, že čekáte na nějakou pracovní nabídku, na nějakou skutečnou jako změnu. Ve svém srdci chcete být poměrně dost spravedlivý. Máte tady záměru zvítězit a skutečně, když se na to podíváte, v korunní čakře máme krále kalichů, což je vlastně tenhle ten rytíř, což je vlastně tahle ta záležitost, takže vám to leží v hlavě, vám to tam leží v hlavě, vy ho tam úplně cítíte, vy chcete jako i zvítězit, jo. Ale když se podíváme do té komunikační čakry, tak to je přesně to, co jsem říkal, jak se tam štěpí ta energie. Takže je důležitý dát tomuhle tomu prostor, je důležitý přihlásit se o to světlo. V třetí čakře máte kartu císařovny. Možná dát i život něčemu. Jo, dát něčemu život. Najít něco, čemu bych ten život mohl dát. Spravedlnost, která je v srdci, to je... To je to, co je to ta láska. Co je to ten soucit. Ale vlastně to vytváří chlad citovej, odstup. Jo, takže zase s tou syntézou se vám může podařit z toho vystoupit. No, takže asi tak. Nechce se mi do toho tady dál už jako rejpat. Mně přijde, že pomenovaný to je důležitý. Dobře, tak teď karty jak nahoře, tak dole. Útes. Princip nahoře mraky pochybností. Princip dole možná nebezpečí. Syntéza svůdná krása. A výsledek je útes. Já se uchychtávám, protože svůdná krása, to je přesně ten král kalichů, to je ten rytíř, to je něco, co mě tahne. A možná nebezpečí je, že vlastně já se cítím v nebezpečí, já se tím cítím ohrožený. Ale tady se nám, tady nám to říkal, buď v klidu. Buď v klidu, teď ten člověk přichází, aby ti pomohl. No jo, ale ty mraky pochybností, to jsou ty čmoudy všechny, které jsme tady viděli. Zároveň ty čmoudy tam nejsou náhodou, že to je princip nahoře. To znamená, oni ze zhora vám trošičku zamlží to vidění, abyste ne do všeho úplně jasně viděli. Protože jakmile byste všechno viděli, tak byste udělali ty svoje záchranné manévry, aby se tohleto vlastně nemohlo udát, aby tam tohle nemohlo vlastně přijít. No a sklouzli byste z toho útesu. Ují! A byli byste dole. Takže skutečně teď jako to pro vás nebude období vyjasňování. Naopak, spíš takové jako mlhy, takové té mlhy v londýnské, při které se spoustu lidí udusilo, když to teď jako zlehčím. Jo, že takové mlhy, abyste vlastně neviděli víc, než potřebujete a zároveň byli obezřetní. A ta obezřetnost, to bude klíčem, protože začnete jít víc do té introspekce. A když se vrátím k tomuhle z tomu, takže v té introspekci si řeknete, od čeho se vlastně oprošťujete, co necháváte za sebou, co vám v té mlze nepomáhá. Začnete být trošičku konstruktivní v té své duchovnosti, jo, super, a začnete se zaměřovat na své cíle, co je pro mě důležité, čeho chci dosáhnout, jo, to vám přinese i nějakou radost. A ta radost nám odlehčí tomu čakrovému systému. Dobrá. Z karet Brožňanského mystéria. Co nám tady vyjde? Bože. Hněv. Tak se na to mrkneme, dámy a pánové. Tak se na to mrkneme.
Tento symbol zkontaktuje tvůj vnitřní hněv, ať už náleží komukoliv, tobě, tvým předkům, blízkým lidem, za které bojuješ. Pomáhá zejména tam, kde to vypadá, že je vše v naprostém pořádku. Hněv pomůže sundat masky, které nosíš, masky anděla, masky přítele na život a na smrt, masky milé a chápající babičky, masky moudrého dědečka a další. Symbol svolává veškerou duchovní sílu, která demaskuje naše scestné vyzařování. Takže skutečně přátelé, tohle, které vycházelo v té kresbě, ta pračka potřebuje se zbavit všech těch kabelů navíc, všech těch dvířek navíc, všeho, co tam je jako úplně navíc a co znemožňuje vlastně vyprat prádlo a vyndat ho čisté. Jo? Takže vlastně dává se pryč složitost. No a teď je tady ještě archetypální vhled do minulého života, který zní takto. Zažil si citové zklamání a teď je to tak těžké najít někoho, kdo to má stejně. Ale vydat se to tady čtu. A ty máš strach znovu prožít to oddělení, nepochopení, znovu se bát, rozlobit a přitom jediný způsob, jak utvořit kvalitní vztahy, je projít spolu obdobím, kdy si nerozumíme, kdy to bolí a kdy je to poněkud hořké. A teď si v tom i ty. A mně chodí, že vlastně to je ten důvod, proč vy jakoby chcete toho rytíře zároveň hned jako vylifrovat pryč. Jo, že vlastně máte strach z tohoto, všechno tohoto prožít. No tak aspoň víme, že to jde z karmy, že to nemáte tak čistě jako svoje vlastní. Jako si k pochopení tady je právo cítit, co není pravdou druhých. Vnitřní upřímnost. Neubližuj sobě ani druhým. Buď kdo jsi, svou pravdu druhým říkej lásky plně. V řeči lásky nebolí, ale chápe. Teď se zase vrátím tady té vaší studené spravedlnosti. Té vaší snaze zvítězit. A tady pak výsledek nikdo není poražený, že jo? A nikdo není vítěz. Jako doporučení tady máte, pojmenuj své stinné stránky. Mluvte o sobě pouze negativně. Najděte odvahu a mluvte otevřeně. Projevujte svůj vztek, bude to upřímné. A zajímavý je i vhled do budoucnosti skrz tu karmu. Odjedeš na dalekou cestu, přičemž v první čakře máme to zahraničí. Takže skutečně mnoho rybek bude plavat do světových oceánů. No jo. No jo. Dobrá. Tak, co nám tu zbývá, přátelé? Zbývají nám tady nějaké kroky, ne? Co by bylo fajn jako udělat? Dokážeš si představit, že už není nic, co bys s druhými mohl sdílet? No, já si to dokážu představit, protože v momentě, když si to připustím, že není moc, co sdílet s druhými, tak vlastně zmizí ta složitost. Že vlastně ta složitost tu je, protože s nima chci něco sdílet, co samo o sobě už nejde vlastně sdílet, protože to není pro ně ani zajímavé, ani přínosné. A vy to tady jako furt se snažíte, aby se to ještě dalo nějak jako sdílet. Takže když si představíte, že už není nic, co byste s těmi druhými sdílet mohli, tak tohle to všechno spadne a odhalí se to, co je. Což nemusí být jako nutně hezké na pohled, ale je to pravdivé. Neznámo. Z toho můžeš mít strach. A zase se vrátím k té mlze, že vlastně ta mlha jako kdyby představovala všechno, co nemáte vidět a vy z toho můžete mít ten strach a přesto tou mlhou máte jít dál.
Takže připuštění toho strachu a zároveň poděkování té mlze, že ne všechno musím vidět, že bych z toho mohl mít ještě větší strach, kdybych to viděl. Že mi to tam přijde jako, že ta mlha je pomocník. Takže se nezlobit na to, když prostě nevím, když mi nic nechodí. Tak jdu prostě krok po kroku. Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? No co byste dělali, kdyby vás z ničeho nic zatkli, milé rybky? Co byste tak asi dělali? Možná nic. A možná byste se vztekali. Otázka je, co byste dělali jinak, kdybyste věděli, že vás zatknou. A zároveň mi chodí čistota záměru, vnější i vnitřní. Takže tady je pro některé rybky zdvižený prst, takže jestli si smyslela, milá rybko, že jako tohle, když děláš, že to nebude mít dopad právní, společenský, co seš na omylu. Jo, že tady je vlastně jako i zdvižený prst pro některé ryby. A 12, čistota záměru 12, a 12 rybek z vás všech, třeba se to může týkat z vás obzvlášť. Že to není zas tak malý počet úplně. No. Dobrá. Tak. Shrneme si to. Radžníš nějaký. Soudce Radžníš. To já ne, přátelé, to ty karty. Já to jenom vykládám. Jemelie, Novidaho. Božský vysílač, příjem poselství. Tak, změň své hodnoty a postoje. To už je vlastně takový téměř přímý rozkaz. Jo? Tady už to není otázka, jestli máš nebo nemáš. Změň je. Změň svoje hodnoty, změň svoje postoje. Najdi souvislosti, co znamená, to, co se děje, má nějaký smysl. A ty ho musíš jenom objevit. Nalezi své vnitřní světlo. Světlo. Rozvíjej spojenectví a vztahy. Aha. To taky vlastně jako příkaz. Že? Tady vlastně není žádný, jakože rozmysli si, medituj, ne. Změň svoje hodnoty, postoje, najdi souvislosti, nalezdi svoje vnitřní světlo, rozvíjej spojenství, vztahy, pozoruj zrod nové bytosti v sobě, zvažuj dobře své volby a pozor, telepatické přenosy. Emilio vlastně ukazuje na to, že to, co vám leží v hlavě, nad čím přemýšlíte, se bude hodně jako zobrazovat v mysli druhých lidí a zároveň druzí budou vysílat své obrazy a vy budete přijímat. To znamená, že ryby tady mají hodně... Ještě se mrkneme do kdy, že to je... do poloviny dubna hodně silný jakoby, telepatický přenosy s druhýma lidma. Tak kde je ta kamarádka? Tak kde je prostě? Už by tady měla být a kamarádka tamhle v kavárně. Ježišmarja, když jsme se dohodli, že se uvidíme za hodinu, co furt má? Teď ještě hodinu mám času. A pak samozřejmě si kamarádka všimne, že se jí zastavily hodinky, jo. Tak takhle jakoby mi chodilo uvíst ten telepatický přenos, jo. Hodně mi to chodí spojený jako s emocema, že i ten hněv tady, jsem na někoho nazlobený, ten druhý to cítí, může vylítnout z kůže v tu chvíli. Takže vlastně cíl toho všeho pro vás je zjednodušit si to, abyste mnohem jako lépe přijímali poselství
a vysílali poselství. Aby to nebylo, že spolu s poselstvím vysíláte nějaký bordel ze svýho šatníku, když to takhle jako pojmenuje. S ramínkama, s podpadkama. Jako není potřeba. Vy můžete poslat to poselství čistě. Takže jestli pro něco udělat tu změnu, tak proto, abych odesílal jako jasné obrazy, jasné vzkazy. No, prostě uklidit si. Takže máte co dělat. Materiál se tu dostali, tak teď už jenom směle do toho. Budu vám držet palce. Pa, pa.